Už jste tady. Dobrý den. Já jsem nějaký Dušan Kroupa, občanský aktivista profesionál. A nešeptám jim tak náhodou. Jsme totiž v knihovně, která měla být podle některých mimo realitu. Ale mimo realitu byl ten bývalý establishment, který knihovnu zakázal. Kdo to by slyšel zakazovat knihovny? A tak si občani musíme vytvářet tu našu realitu podle toho, jak my chceme. A to je poselství dneška, vážení občani, občanky. Žijte v realitě.